Ahoj, děti, jsme na straně 11. Po představení úvodního rámečku budeme pokračovat prvním cvičením. Vidím zde delší zadání, pojďme si ho přečíst společně. Podle zadání vybarvy kolečka. Příklady zapiš jako sčítání a násobení. Který zápis je pro tebe rychlejší a jednodušší? Zbývající příklady vyřeš do Sešitu. Tak zadání obsahuje více úkolů, takže vybarovat kolečka, potom napsat příklad jako sčítání, potom násobení, no a podíváme se co rychleji. A ne všechno se vejde sem, něco půjde do sešitu. Tak abychom mohli vyplňovat tyhle řádky, musíme si přečíst tady to zadání, kolik do... Vybaruje asi koleček, jo. Jdeme na to. Žáci vybarvovali kolečka. Aleš vybarvil 7x3 kolečka. Bára 2x3 kolečka. Denis 5x3 kolečka. Eva 8x3 kolečka. Hana 10x3 kolečka. Jan 9x3 kolečka. Linda 6x3 krát tři kolečka, Marek jednou krát tři kolečka, Sára čtyři tři kolečka a Vítek třikrát tři kolečka. Tak a já si z toho nepamatuju vůbec nic. Takže tohle budeme muset postupně vyhledávat tak, jak to budeme potřebovat. Takže začneme u Marka. Prosím vás, ukažte mi, kde jsou informace o Markovi. Jo, tady až na třetím řádku, takže to si potrhnu, Marek, a potrhnu si jednou krát tři kolečka, takže jednou krát tři kolečka, jeden sloupeček. Tak příklad na sčítání je jednoduchý, protože k té trojce nic nepřičítám, jednou krát tři kolečka, tohle tři, no ale příklad na násobení, jednou krát jedna trojice, jednou krát tři, No a to se rovná tři. No tak tady by to sčítání bylo asi jednodušší. Dobře, tak jdeme dál. Bára, kde pak bára? Hledáte se mnou? Jo, už mi to ukazujete. Hned na prvním řádku. Bára dvakrát tři kolečka, tak fajn. Takže jednou krát tři kolečka vybarvená po druhé vybarvená. Tak a teďka příklad na sčítání. Takže 3, to je jeden sloupeček, plus 3. Tak 3 plus 3, to se rovná 6, ale my to máme napsat jako násobení. Tak ty trojky jsou tady dvě, takže 2 krát 3 a výsledek je stejný. Rovná se 6. Tak tady by to bylo podobné, stejně dlouhý příklad. Tak já ještě udělám jeden příklad. Vítek. No, kde pak je informace o Vítkovi? Úplně poslední. Tak, Vítek. Třikrát tři kolečka. Jednou, dvakrát, třikrát. Tak a příklad. Na sčítání 3 plus 3 plus 3, no, 3 plus 3 je 6 plus 3, je 9, takže 3 krát 3 rovná se 9. No a tady už je ten příklad na násobení kratší než příklad na sčítání. A jak to bude vypadat? Dál nevím. Tak, takže teďka dál si to uděláte, jenom vám pomůžu. S tímhle letím. Sára, kde získáte k Sáře? Tady informace. Potom Denis, kde jsou informace k Denisovi? Mhm, na druhém řádku. Tady. A ještě tady máte Lindu a informace. Nemůžu najít. Jo, už mi to ukazujete. Linda, tady. Šest krát tři kolečka. Tak a zbývající Aleš, Eva, Hana a Jan, ti by měli jít do sešitu. Takže nakreslit kolečka, příklad na sčítání, příklad na násobení a potom výpočet. Jo? Dobře, takže dodělejte tabulku, udělejte to do sešitu, přerušte video, no a samozřejmě, samozřejmě, že se potom podíváme na řešení. Tak, dejte se do práce. Výborně, hotovo. Tak, slibované řešení. Tak, to bychom mohli dát větší. Takhle. Tak první tři řádky, 3, 1 x 3 rovná se 6, máme 3 plus 3, 2 x 3 rovná se 6, máme 3 plus 3 plus 3, 3 x 3 rovná se 9. Také máme, tak a u té sáry to jste našli, že to jsou 4 x 3 kolečka, 3 plus 3 plus 3 plus 3, 4 x 3 rovná se 12, Denis, pětkrát tři kolečka, jedno, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, pět postupně přičtených trojek, pětkrát tři rovná se patnáct a Linda šestkrát tři kolečka, šest trojic vybarvených, šest postupně přičtených trojek a šestkrát tři rovná se osmnáct. No pokud... Se tady vrátím k té otázce, co je pro tebe rychlejší. Tak když už to jsou takové dlouhé příklady, tak je určitě jednodušší napsat a zapamatovat si příklad na násobení, než psát tak dlouhé. No ale to nebyly všechny děti, že jo? Ještě jste něco udělali do sešitu, takže Aleš vybarvil 7x3 kolečka. Kolik bylo 7x3? Děkuji, 21. Tak já to napíšu jenom takhle na to. Eva, jak to bylo? 8x3 kolečka, kolik to bylo dohromady? Dobře, 24. Hana 10x3, tak to se ani neptám, to víte hnedka, to je, 10, to je 30, pardon. Jan 9x3 kolečka, 27. Tak, výborně, takže tím jste zvládli tohle cvičení, ale pozor, já si vás ještě prověřím. Tady na tomhle tom interaktivním cvičení. Tak, tady máte trojku. Kolikrát tam je? Jednou. Jednou krát tři rovná se tři. Jasný. Tak, spočítejte trojky, kolikrát tam jsou. Můžete si pomoct i násobky potom, aby se vám lépe zjišťoval výsledek. Takže kolikrát? Mhm. 8 tři 3 a výsledek? 24, dobře, tak ještě. Kolikrát? 7 x 3 rovná se, kolik jste to zjistili? 21. Tak tohle je lehké. 2 x 3 rovná se 6, a ještě, to je také lehké. 3x3 3 rovná se 9. Výborně. Takže tím bychom měli první cvičení za sebou a já si myslím, že máte položený velice dobrý základ pro násobení číslem 3.